Takže, před chvílí vlastně se mi vybila baterka, takže nyní jsem teda dobil foťák naplno, takže skončil jsem teda u filmu Machři, toto jsou teda Machři. Tento film jsem ještě vůbec neviděl, jsem si ho objednal asi tak před 2 měsícama a ještě jsem ho vůbec nestrčil do mechaniky, nedal jsem ho tam. Potom toto je film The Social Network, vlastně můj oblíbený film, viděl jsem ho už hodněkrát, tak 7krát, 8krát už jsem ho viděl, to je dobrý film. Toto je film 2012 o konci světa, známý film, dobrý, taky velice, mám ho rád, je v pohodě. Tady film s Kathleen Heigl, Chceš mě, chci tě, to je takový chytrý film, dobrý, taky zábavný, taky baví. Tady je 50 Cent, Rufus a Rufus D. Takže to je 50 Cent, ještě mám jedno DVD z živých koncertů s 50 Centem vlastně, ale to nevím, kde je, fakt někde jsem ho ztratil. Toto je film Záložní plán s Jennifer Lopez. To jsem viděl, myslím, jo, 2krát jsem to viděl v kině, nebo jo, je to možný, no, že 2krát jsem na tom byl. To je dobrý film, určitě. Takový za romantická komedie v pohodě. Tady je Michael Jackson, This Is It, dobrý film taky. Tady je Šílený rande s Ashtonem Kutcherem, to vůbec nevím, o čem to je, zase jsem dostal, to jsem koupil za, nevím, počkej, jsem koupil, myslím, za 30 korun, to bylo z výprodeje, z videopůjčovny, to DVD a to jsem ještě vůbec neviděl ani, no ale myslím, že jo, jsem viděl, ale nepamatuju si to. Rychlý a zběsilý, 4. díl, ten je v pohodě, jo, to je dobrý film. Tam je dobrý, jak tam vlastně skáčou po těch cisternách vlastně a jak tam vlastně kradou ty cisterny s tím benzínem. To je dobrý nápad, v pohodě, v klidu. Takže to je dobrý film určitě. No a takže to jsem vyčerpal teda filmy už, teďka co tady mám. Mám ještě hodně filmů na DVD, ještě mám hodně, tady ještě můžu třeba ukázat nějaký. Tady mám film Po čem ženy touží s Melem Gibsonem, ten film mě baví, ten je dobrý, to je velice pěkný film, ten mám velice rád, je dobrý. Toto je film Sav, 2, film Sav, jo. Ten film je opravdu takový, má prostě svůj příběh a je vymyšlený, má svůj smysl vytvořený a ten smysl je zábavný. To je prostě pro takového člověka, který prostě má vkus na filmy, tak tohle je opravdu dobrý film. Taky patří mezi dobré filmy určitě. Mezi kultovní filmy tedy. Takže toto je z Top Gearu vlastně DVD, vlastně tam vlastně jezdí Ferrari Staglieti 612 vlastně přes kontinenty, oni závodijou s loděma a tak prostě, kdo tam bude dřív. Jeremy Clarkson prostě závodí prostě tady s těmi auty a závodí potom s Mercedesem SLR, vlastně on jede SLR a oni jedou, myslím, na lodích a letadlem a kdo tam bude dřív prostě v tom městě. No a pak s Veyronem vlastně jede přes kontinenty, no ne přes kontinenty, ne, ale přes státy jede a to je dobrý, to se mi líbí, tam ten Veyron, jak tam jede, ten je dobrý. Takže dobrý. Mám ještě hodně filmů, ale nemám tady teďka, to už někde schované. No,
takže... OK. Takže... OK. Se ještě trošku opravoval v zrcadle teďka. Přesvědčoval jsem se, jestli je všechno OK. Takže nyní bych chtěl hovořit vlastně Amber Heard a chtěl bych říct Amber Heard, tedy, že jsem vymyslel vlastně přezdívku novou pro Amber Heard. Původní přezdívka byla Umbrella, což byla pěkná přezdívka, ale nakonec jsem to přehodnotil a chtěl bych jí dát jinou přezdívku. Myslím si, že tahle přezdívka je pro ní. Tohle je ona, prostě, tohle je Amber Heard. Tohle si ty, Amber Heard. A takže máš přezdívku Policia s S. Takže to, co jsem napsal, tak je prostě tak, jak to vidím, prostě a prostě, takže zatím si stojím. Takže bych mohl říct, protože tady dneska vlastně jsem seděl tady a protože mi ta přezdívka neseděla, tak jsem vymýšlel, tak jsem kvůli tomu, že měla přezdívku Umbrella, tak vlastně jsem vymyslel vlastně, co bych vlastně s Amber Heard, jak by to s Amber Heard vlastně mělo být. Takže jsem přišel na to, že tady teďka ukážu teda. Tady mám vlastně, tady jsem si dneska napsal vlastně Amber Heard červeným písmem a tady vlastně je BMW 1M Coupé, takže tohle ukážu, to je BMW 1M Coupé, takže to bych chtěl, aby kdyby teda s Amber Heard jsme teda jaksi se kamarádili, potom oficiálně už jsme byli přátelé, tak vlastně by patřila mezi mých už teď 14 žen, tak bych chtěl, aby jezdila tady v tom BMW 1M Coupé a to proto, protože by to bylo v pohodě vlastně, že bych si mohl na tebe dovolovat prostě pořádně a prostě, že bys měla BMW, že by si na tebe mohl nejvíc dovolovat, že bys měla BMW 1M prostě
Takže v tomto bys měla jezdit prostě pořád už. Takhle vypadá ze zadu, víš, je to v pohodě prostě. A takže v tom bys musela jezdit. V tom by bylo dobrý, kdybys jezdila už třeba celý život. Kdybys v tom už jezdila. Kdybys jezdila, ne, v tomto už bych chtěl, abys jezdila třeba celý život. Určitě bych chtěl v tomto, abys jezdila celý život. A takže BMW 1M. Proto, aby tohle by bylo z Amber Heard vlastně. Aby měla své auto. To by bylo vlastně pro ty hrátky vlastně důležité. Vlastně jo, aby jezdila v BMW 1M, to by bylo vlastně potom nejlepší. Ale když seš policia, tak taky můžeš jezdit. V 1M. BMW 1M. Tak jo, takže to by bylo Amber Heard. A ještě bych chtěl hovořit o tom, že chtěl říct, že je mi velice sympatická herečka Megan Fox z filmu Transformeři 2 a takže Megan Fox ještě pravděpodobně bych chtěl vymyslet taky přezdívku a taky bych chtěl, aby patřila, aby jsme byli nejdřív kamarádi a potom bychom viděli vlastně Megan Fox. Takže tu ještě pravděpodobně vymyslím tu přezdívku pro Megan Fox. Vlastně. Megan Fox je skvělá, prostě super a prostě jsi skvělá prostě a vypadáš prostě perfektně v tom filmu prostě. Je to prostě útok prostě na prostě jaksi dobrou prostě atmosféru. Vlastně atmosféra vlastně, jo, když tě vidím, tak prostě, jak jsi tam byla přes tu motorku a tak je prostě, je to dobré, jsi dobrá prostě. Takže to bylo Megan Fox a takže, ok, se podívám jenom, kolik je hodin, vlastně ne kolik je hodin, ale kolik mám čas, jo, no, však kolik ukazují hodiny. Takže, ok, máme 13 minut, takže by mohlo stačit, takže, ok, takže nyní teda bych udělal rozhovor s Megatronem, ok, a ten udělám na druhém videu, protože sem už by se to teda nevešlo, takže jo.